To byla doba, která se odehrála ve Vlnovce. Na začátku 60. let to vypadalo velice nadějně a výstavní činnost byla živá, vystavovalo se v zahraničí a tak dále. Ovšem pak se to zase začalo horšit, kabonit a po 68. bylo povšem a zase se to zvrtlo a padla na to ta černá plachta, bylo povšem. A my jsme v archivu našli různá prohlášení a jedno z těch prohlášení je taky prohlášení s vaším jménem. Tak já jsem se vás na to chtěl zeptat, na tu situaci a na to, jestli jste to napsal nebo nenapsal, nebo jak to bylo. Já jsem o tom nikdy neviděl jsem to, neslyšel jsem o tom až od vás za těch 40 let. A to si s tím někdo pohrál, protože je nelogický, abych já se choval tak, jako jsem se choval a pak šel psát nějaký dokument. Takže to je nějaký podvrh. Můžeme se na to podívat? Na ten můžeme. Není to špatný, ale tohle prostě to není. Opravdu teda ne. Ale pořád mě vrtá hlavou prostě, kdo to mohl sfalšovat? Jako, proč by to dělali? Vždyť je to takový... A prvěc, toho to nechápu, protože pak to 40 let nikdo nepoužil nikdy. No právě, právě. No nevím, jenom je tam někdo... si vylepšoval pozici, no tak. A vy poznáte podle třeba podle toho písma, že to není vaše písmo, pane Pištěku, že to není váš podpis na tom? Ale no tak, to písmo vidím, že je trošku jiný, ale je to docela slušně napodobený, někdo si s tím jako zahrál a musel mít předlohu. To je to nejmenší. Národní divadlo je symbolické místo naší kultury. Tady v lednu 1977 vyvrcholila mohutná akce na podporu socialistického zřízení, dnes známá jako Anticharta. Akce, při které komunistický režim proti sobě postavil skupinku obhájců lidských práv a tisíce československých umělců. Po roce 1969 bylo jasné, že totalitní režim opět sevře národ do pevného stisku. Byla znovu nastolena cenzura a kultura byla podrobena přísnému dozoru. Řada umělců se jen obtížně dostávala k tvůrčí práci nebo jim byla zakázána. Někteří emigrovali, další se vykoupili angažovanou tvorbou, jiní rezignovali. Počátkem ledna 1977 se skupina intelektuálů rozhodla upozornit svět na dlouhodobé porušování lidských práv v dokumentu s názvem Charta 77. To bylo jak blesk z čistého nebe a vlastně po dlouhé době Československo se dostalo na přední stránky novin. V New York Times, Timesech, v italských novinách. A myslím si, že to velmi přispělo k hysterii, k tomu, že už vlastně druhý den, 7. se odehrálo zasedání předsednictva UVKSČ, na kterém Gustáv Husák podle zápisu vystoupil s kritickým projevem a na základě debaty, kterou vedli na tom předsednictvu, rozhodli, že umožní, bych řekl, represi, propagandistickou kampaň a nejrůznější šikany. Druhá polovina 70. let, ten režim už je stabilní. Normalizační systém, konsolidační systém, to už je všechno za námi. Prověrky jsou hotové. A vlastně o co jde? O výstavbu metra, o výstavbu bytů, o zásobování obyvatelstva, o vytváření nějakého konsenzu ve společnosti. Tak najednou přijdou chartisté a začnou nás upozorňovat na něco, o čem my vlastně jako vůbec nechceme slyšet, co není v našem mentálním horizontu, nějaká lidská práva. Tehdejší představitelé KSČ jsou opravdu naštvaní, že vlastně někdo najednou narušuje ten řád, který už je poklidný. A když použijeme toho označení, tak vlastně ten čas se stává normální svým způsobem. A ta charta ukazuje, že normální není. Představitelé komunistické strany se rozhodli, že kromě represí proti signatářům Charty 77 spustí rozsáhlou mediální kampaň. Do operace byla zapojena státní bezpečnost, prokuratura, média, umělecké svazy a významné kulturní instituce. Oni tady chtěli broučet, rozhodovat,
bylo nezbytné na to odpovědět. No, ta odpověď byla dána. Byl zveřejněn velký článek, že jo, pod nadpisem Stroskotanci a samozvanci. No a jsme chtěli prostě, aby se ta činnost v tomto směru omezila. Naše reakce prostě spočívala v tom, že jistě je i mezi umělci dost lidí, kteří s tím nesouhlasí. Ta mediální kampaň se týkala nejenom projevů lojality, ale týkala se také dehonestačních kampaní proti konkrétním lidem. Vycházely velmi odporné články proti profesoru Černému, Václavu Havlovi, Janu Patočkovi. Ludvík Vaculík byl vykreslován jako člověk, který je zíralý, a byly použity fotografie, které Státní bezpečnost zabavila, které byly velmi intimní, a tak dál, a tak dál. Funkcionáři také organizovali po celé zemi protestní rezoluce proti chartě 77 a na podporu politiky KSČ. Obyčejní lidé z celé země tak odsuzovali text, který byl před nimi utajen. Já jsem v listopadu onemocněl boreliózou. Ležel jsem v sadopsu a tehdy jsem Bilakovi říkal, to si vzpomínám dobře, že už jsem o té chartě byl informovaný, když jsem nic ještě nečetl, či za ní, nebo já jsem byl tehdy v takové situaci. No, a že si myslím, že to je velmi nedobré, že se to organizuje. Jak můžu nesouhlasit s něčím, když neznám ten text toho prohlášení? To muselo vyvolat pouze jedno, zájem o tento text. Je známo vyjádření, soukromé vyjádření tehdejšího ministra vnitra, který řekl, když my tohle neuděláme, tuhle zastrašovací akci, on to přímo nazval zastrašovací akci, tak ten souhlas s tou chartou my nemůžeme zveřejnit, protože by neměla 200 podpisů, ale měla by milion a já odhaju 1,5 milionu podpisů. Čili cílem bylo zastrašit lidi, aby se nepřipojovali k té chartě. Bylo rozhodnuto, že českoslovenští umělci musí veřejně demonstrovat svoji loajalitu s komunistickým režimem. Začala intenzivní příprava dvou shromáždění, které měly být vrcholem kampaně proti chartě 77. Přípravu akce měly na starosti umělecké svazy. Významní herci, skladatelé, spisovatelé, výtvarníci i architekti dostali pozvánky na slavnostní zasedání do Národního divadla. Zvláštní autobusy také svážely delegace z oblastních divadel. Tady nám řekli, kdo bude u které kamery. Tady nám asi řekli, kdo bude u které kamery. Tam byla pauza. Dostali jsme legendární špendlíček do klopy. Jo, takový smaltovaný. Jako aby nás poznali, kdo je kdo, že jo. No a šli jsme pak do té kavárny Slávie, protože zbývaly 2 hodiny asi. Minimálně 2 hodiny. Tak jo. Asi 2 hodiny do začátku přenosu, tak jsme se tady ocitli. No tohle to je ale... No tak tohle to je tamhle z té strany. To určitě. No a tam jsem někde byl, na tam té straně. Pohrdáme těmi, kdo v neskrotné píše, ješitné nadřazenosti, sobeckém zájmu, nebo dokonce zamrzký peníz, se kdekoliv na světě, a také u nás se našla skupinka takových odpadlíků a zrádců, odtrhnou a izolují od vlastního lidu jeho života a skutečných zájmů a s neúprosnou logikou se stávají nástrojem antihumanistických sil imperialismu a v jejich službě hlasateli rozvratu a nesvárů mezi národy. Shromáždění v Národním divadle 28. ledna 1977 bylo koncipováno jako přehlídka loajality těch jednotlivých vystupujících. Často bývá zmiňována pouze Jiřina Švorcová, ale ve skutečnosti tam vystupovala celá řada osob. No a já jsem se snažila to přečíst teda jaksi bez breptu a rychle, což se mně podařilo, ale myslím si, že já to tenkrát brala jednak. Jako ten, kdo opustil prapor, byl pro mě prostě, že opustil prapor. Jo, a to byl ten Pavel Kohout, který byl, já nevím, s košile Modrá srdce rudé, který byl naším vzorem v těch mladých letech. To jsem jako těžko chápala, těžko jako
těžko odpouštěla, nebo kluci, kteří nás vedli v té době, jo, tak najednou prostě byli někde jinde. Těžko jsem to chápala. Byli to pro mě prostě zrádci, když nerada tohleto slovo používám, který zradili tu myšlenku. No já jsem to bral jako prostě naše přihlášení se k socialistické kultuře. Postupy, které se objevily v lednu 1977 při dehonestační kampani proti chartě 77, nebyly nové. Když se podíváme na shromáždění, kterým umělci projevili lojalitu po atentátu na Reinharda Heydricha v roce 1942, také v Národním divadle, tak tam najdeme celou řadu podobných rysů. Ředitelství Národního divadla v Praze svolalo do divadelní budovy členy svého souboru a zástupce všech českých divadel na našem území. Účastníci manifestovali veřejně věrnost českého divadla říši. Každá totalitní moc spoléhá na takzvané celebrity. A kdo je větší celebritou než ten, kdo nasazuje svůj obličej, svou fyzis na obrazovce, na jevišti, ve filmu. Takže proto herci. O tom, že je Praha malá, svědčí jedna taková historka z 28. ledna 77. Tehdy se skupina signatářů Charty 77 domluvila, že se sejdou v kavárně Slavia. Bylo to kvůli tomu, že dostali předvolánku na výslech, tehdy chodili na výslech téměř každý den. Tentokrát měli přijít do Bartolomějské dopoledne a domluvili se, že se sejdou ve Slavii a budou chodit postupně na ten výslech, protože každý z nich měl tu předvolánku na jinou dobu. Ve Slavii se sešla velmi pestrá společnost, která vlastně představovala téměř všechny hlavní tváře Charty 77. Byl tam profesor Patočka, byl tam Pavel Landovský, Pavel Kohout, František Krígl, Ludvík Vaculík a celá řada dalších lidí. Přišli jsme do kavárny Slávy, už ten začátek byl docela takový začátek té legrace vlastně, že jo? Protože tam seděl pan Pavel Landovský s panem Vaculíkem a seděli takhle u okna a volal nás, pojď sem, vy vypadáte jako nějaká parta fízlů. Načež v té Slávy s sebou tak 30 lidí cuklo, někteří i vstali a my jsme si sedli. Šel jsem jako si popovídat s famákama a najednou tady velká hrůza, teď se trousí do Národního prostě herci a byli tam zpravodajci s kamerou, který je chytali a jako chtěli natočit. A ty herci samozřejmě dobře věděli, že to je hrozná sviňárna a že jsou úplný sraby. Tak se tak jako schovávali za sloupy a tak. A uprostřed Slavie, tamhle vzadu s výhledem na Národní divadlo, trůní Pavel Landovský, pije panáky, křičí na celou Slávy a s ním Slávek Jandák. A protože já jsem je znal, tak Slávek mě poznal, abych si přisedl. A Landovský křičel, hajzlové, sraby, ty jsou proti mně, tyhle ty sráči, přitom si myslí něco jiného. A samozřejmě vedle byli fízlové, kteří to všechno komentovali. Já jsem seděl a říkal jsem si, pro boha, aby tohle nechtěli po studentech FAMU, já se zakopu, odjedu z Prahy a půl roku budu nezvěstej. Takže každý jsme si řešili svoje a do toho Landák. Seru na vás, já se uživím, já jsem divadelní autor. A Jandák říkal, co neuživíš, teď ti to všechno zatrnu. On říkal, další panáky. A pak říkal, když tak budu asfalter, sráči komunistický. Když jsme všichni seděli. A úplně nejhorší bylo, jak to shromáždění už začalo. A teď se trousili ty, kterým se tam nejvíc nechtělo a šli pozdě. A na ty už měli ty zpravodajci z televize čas, takže to byl takový lov. Tady po těch schodech šel Ladislav Pešek, jako úžasný herec, který se styděl a schovával. A teď ta kamera prostě za ním. Že? František Filipovský. Přes most najednou kráčel Jan Werich. Landovský řík, ale Werich, to je hajzl. No, takže prostě bylo to úplně pekelný. Oni to řešili panákama a vypili asi 20 panáků. A pro mě to bylo tak strašný, že já ačkoliv bydlím cestou jako kolem Národního divadla, tak jsem šel domů úplně druhou stranou, aby náhodou ty zpravodajci vůbec nezabrali můj obličej, byť jsem byl úplně neznámý.
že jsem s ním nechtěl vůbec nic mít společného, že jo. Já jsem seděla na balkóně. Na balkóně, na prvním balkóně jsem seděla. Já si na to nerada vzpomínám, protože jsme tam byli všichni podvedeni. Bylo nám řečeno, že se jedná o výroční slavnostní schůzi, kde budou zastoupeny všechny umělecké složky. To znamená tanečníci, herci, zpěváci a tak dále a tak dále. No a samozřejmě, že jsme venku na těch chodbách byly stolečky a tam byly prezentační listiny k podpisu. To znamená normální docházka. Takže jsme v tom neviděli žádnej jako podfuk, nebo že by se mělo jednat o něčem jiným. To jsme jako vůbec nepředpokládali. My jsme sem normálně byli nahnaný, protože celý se to uskutečnilo pod titulkem Slavnostní výroční shromáždění. Já to mám dokonce teda v diáři. Já jsem přinesla diář, já si schovávám od 60. roku všechny diáře a tadyhle mám a můžu vám říct, co tam mám napsáno. Od 10 hodin jsme měli mít zkoušku a od 9.30 slavnostní shromáždění Národní divadlo a vpravo mám napsáno, je to místo zkoušek, takže tam musíme. Bylo možné sem nejít, ale jak známo, ten, kdo by nešel, tak by se vystavil dost nepříjemným situacím, nejenom svým vlastním, ale i v rodině a podobně. A to, já to řeknu upřímně, lidé z toho měli obavy, z toho měli strach. Seděl tady pan Werich, že jo, pan Heger, samý tyhle ty báječní giganti, že jo, umělečtí. Takže to byla pro nás strašně hezká taková doba, nebo dalo by se říct to dopoledne pro nás, že jsme se mohli potkat s těmahle těma báječnýma hercema, s kterýma jsme taky někteří jako točili. Paní Švorcová, jak měla takový ten velký proslov, my jsme to nikdo tam moc neposlouchali, tak tam o chartě nebo o něčem tomu podobném nebylo ani slovo. Ani slovo. To já ostruním budoucnost. Už teď hrají na tu obrovskou liru. Já jsem tady nadýchl takovou zvláštní atmosféru, když jsem viděl kamery, jak zabírají národní umělce, známé tváře. Tak jsem ucítil skutečně, že ta atmosféra nějakým způsobem houstne. A když jsem se po několika dnech potom dozvěděl, že naše podpisy, které vypadaly jako podpisy na prezenční listinu, byly zneužity a byly postaveny do takového světla, že my, kteří jsme se podepsali, souhlasíme s antichartou a nesouhlasíme s chartou 77. Já to do dneška cítím jako podraz. A podrazy ty já nemusím. Nemusím a nemusím. Dovolte, abych ve vás přivítal opravdový výkvět nejlepších tvůrců našeho socialistického umění a abych za vás všechny, kteří jste dali celý svůj talent do služeb pokrokové socialistické tvorby, přivítal jmenovitě naše národní umělce. Kameraman si vybíral nejznámější osobnosti mezi herci a ze všech těch záběrů je naprosto evidentní, že ti lidé věděli, o co se jedná. Jsou tam v situaci, kdy jsou zaskočeni, je na nich vidět velké napětí, je na nich vidět, že vlastně byli neuvěřitelným způsobem poníženi, protože celou řadu signatářů Charty 77 osobně znali. Znali velmi dobře Václava Havla, který v té době už byl 14 dní ve vězení. Znali dobře Františka Pavlíčka, divadelního režiséra, který byl
potom souzen s ním a také byl zavřený, takže ta atmosféra v tom Národním divadle rozhodně nebyla slavnostní. Myslím si, že byla spíš truchlivá. V 11:30 byl konec. Umělci byli vyzváni, aby se podepsali na archy, kde byl předtištěn text. Za nové tvůrčí činy ve jménu socialismu a míru. A dále připojují se k provolání československých výborů uměleckých svazů. Hlavní deníky byly den poté zahlceny zprávami z Národního divadla. Články popsali shromáždění jako jasnou odpověď chartistům a všem zrádcům. Stránky novin zaplavily seznamy umělců, kteří se v Národním divadle na archy podepsali. Podepisovalo se před tou schůzí nebo po té schůzí? My jsme se podepisovali nahoře po schůzí. My jsme se podepisovali předem. Ne, my jsme se dokonce podepisovali, tak jako, že už jsme odcházeli. Bylo to chápáno jako prezenční listiny, čili ty se podepisují před schůzí. Kdyby to bylo po schůzí, tak se to dalo motivovat jako souhlas s tím, co jsme tady slyšeli a k čemu to bylo posléze použito. To říká dobře, Karel. No dobře, no, tak my operetáci jsme se podepisovali po schůzi, no. Jaký je váš závěrečný pocit z toho setkání? Jako pocit zrady, nebo že jste podpořili špatnou věc, nebo jaký máte pocity z toho? Ježišmarja, pane Rizere, my jsme nic nepodpořili. My jsme jako špatnou věc, my jsme tady stáli a seděli a čuměli na paní Švorcovou, jak vypráví o já nevím o čem. My jsme přišli na prach v obyčejnou blbou schůzi komunistickou Ale to nebyla komunistická schůze, to byla umělecká. Ale vedli to komunisti, že jo? Vedli to komunisti, teď o tom mluvím. Takže jaký nějaký výčitky svědomí za pár dnů? 40 let už je to. Jaký výčitky svědomí? Já nemluvím o výčitkách svědomí. Že máš chmuru v duši, nebo co si to říkal? Ne, když jsme o tom teď tady mluvili, prosím vás. Mi dovol, abych řekl taky svůj názor. Ale teď ten si tam už snad říkal, ne? Neříkal, tohle jsem neříkal. Aha, tak o tom to bylo, Kájo. My ho zdektáme tady. Co pak si můžete prosadit proti vás rezime. Dvěma ženské? Hele, rezime je, jestli někdo podepsal prezenčku dopředu nebo dozadu, to je jedno. Důležitý je, že jsme to podepsali a oni druhý den okamžitě, já nemyslím, kdo vyprávu nebo kde. My jsme podepsali docházku. No prezenčku, co to je prezenčka? To je docházka. Já bych řekl, byl to svého druhu cirkus, který ovšem nedobře zapůsobil, musel, a prosím vás, co tam toho Wericha táhali, nebo toho Hegra, nebo tyhle lidi, teď to nikdo, kdo to potřeboval. A mělo se pak o nich myslet, že mají nějak charakterové nedostatky. To nebylo dobré. My jsme si takhle vytvořili politického protivníka, který to tom právě žádal, aby jsme s ním vedli dialog. Prostě to bylo být odsouzeno, tečka. Z vlasti zráci se nediskutuje, ne? Na ty jsou paragrafy. Celý národ ožívá nadšenou vůľou k budovatelské práci. Kulturní pracovníci, kteří jsou neoddělitelnou součástí svojho ľudu, cítí, že nemůžu zostať mimo tohto velkého obrodného kvasu. Časy, kedy kultúrni pracovníci pracovali v pyšnom osamotení a mnohokrát v trpkom odpore k životu starej spoločnosti, sa na dobro pominuli. Kultúra prestala byť majetkom vytváraným len pre obmedzený okruh ľudí a stáva sa všeobecne uznanou spoločenskou silou. Veľké morální selhání pro vlastne celou řadu tehdejších současníků představoval podpis Jana Wericha. Jakoliv je problematický, nebo později problematizován, pro celou řadu současníků to byl symbolický zlom. Pana Wericha to neskutečně trápilo. On mě vyprávěl, jak dostal tohleto pozvání, nevěděl přesně na co, tušil, že to bude něco takového. A tak si říkal, tam bude plný divadlo, tam se ztratím, půjdu tam, poněvadž měl šanci navštívit Jiřího Voskovce a vzhledem k nemoci a k věku, tak si říkal, už to bude naposled. A oni dva na sobě ohromně lpěli.
No tak si říkal, tak si odsedím 2 hodiny v Národním divadle a tak. Pamatuju se na jednu věc, protože jsem jaksi byla účastná telefonátu, že pan Werich jaksi žádal, aby jeho jméno bylo jaksi vyškrtnuté z té podpisové listiny. A že nechce prostě jako nějak dělat veřejné gesto, ale že by rád, že mě myslel, že podepisuje prezenčku nebo něco takového. No tak teďka jako pro nás to byla jako velice nepříjemná situace, tak já vím, že jsem scháněla Štrougala nebo někoho a Mikovi napadl Miloš Kopecký, protože věděl, že jako je ve velice přátelském vztahu s Werichem. No a Kopecký jako řekl, rozumím, jedu. A ten podpis Werichův tam zůstal. Shromážděním v Národním divadle a v Divadle hudby se ale dalo určitými způsoby vyhnout. Když jsem dostal pozvánku od soudružky Švorcové, abych přišel do Národního divadla, byl jsem trochu srab, ale byl jsem zároveň rozhodnutý, že tam nepůjdu. A tak jsem to udělal tak, že my jsme byli den předtím v Ostravě. A já jsem odtamtať poslal telegram, že bohužel nejsem v Praze. A tím jsem se z toho vykroutil, aniž bych měl pak nějaký problémy. Jenom omluvil jsem se, že prostě jsem mimo Prahu. Samozřejmě ten druhý den už jsem v Praze byl, ale takhle pěkně jsem lhal. Na našem setkání chceme také... O týden později se v Divadle hudby odehrálo další dějství Anticharty. Tentokrát byli pozváni zpěváci, skladatelé, baviči a interpreti populární hudby. Ještě více obohatit a zpestřit. Patří mezi ty a není jich v tomto sále málo, kteří raději zpívají, než mluví. Jsou však chvíle a situace, kdy pouze zpívat nestačí. Tak je tomu i dnes, budu tedy mluvit. S tou druhou Antichartou, tam jsem to měl horší, poněvadž za mnou přijeli v 603 dva muži, že je posílá ředitel Prago koncertu Hrabal, myslím se. A já jsem se tenkrát strašně naštval, protože tento Hrabal mě podrážel celou dobu. Takže já jsem měl argument a mohl jsem jim říct, podívejte se, pan Hrabal mě podráží už několik let a teď jsem mu najednou dobrý. Vlast, národ, stát, socialismus, to jsou pojmy, které se v našem každodenním slovníku příliš často nevyskytují. V životě lidu, národa i každého jednotlivce jsou však chvíle, kdy je třeba konkrétně se zamyslet nad významem těchto slov. Musím vám říct, že mě tohleto dělalo takový nervy, že i v noci jsem se z toho budil. A... Fakt? No, musel jsem na to myslet. Pozvala nás sekretářka jako od soudruha ministra do Divadla hudby na meeting. A my jsme řekli ne, že tam bohužel nemůžeme přijít, že máme práci a tak dále. Ona říkala, vy jste schopný odmítnout osobní pozvání soudruha ministra? To snad si nedovolíte. No. No a teďka u vchodu, teda v šatně, byly nějaký mladý holky a teď nám dávali takový jako před nás takový s jménama a my jsme říkali, aby jsme to jenom se tam podepsali. Při vstupu do toho a my jsme říkali, no a co to je? A oni říkali, nic, to je prezenční listina, jenom že jste přišli. Říkali, aha, aha. No, tak jsme si, a předtím jsme si říkali, no tak si vlezem někam hodně dozadu. A tak jsme tam namířili a najednou nás tlačili nějaký zase ty uvadičky, že prej do první řady. No a my jsme tenkrát byli hodně populární, tak asi proto. Na závěr setkání připojili všichni přítomní své podpisy pod provolání Československých výborů uměleckých svazů. Byli mezi nimi Pavlína Filipovská, režisér Ján Roháč, dvojice Milan Lasica a Julius Satinský, dvojice Miloslav Šimek a Luděk Sobota. Druhý den vyšlo v novinách, že jsme podepsali Antichartu. Takže to byl podvod jak prase, jo, na nás. To nebylo žádný selhání.
My jsme to tušili, protože už předtím to proběhlo v tom Národním divadle, tak jsme tušili, že by mohlo k něčemu podobnému dojít. Ale že to bude tímhle rafinovaným způsobem udělaný, to jsme nevěděli. No. Je-li pravda, jak bylo řečeno, že zpěváci raději zpívají, než hovoří, pak to pro instrumentalistu platí dvojnásob. Připojuji se ovšem k názoru, že je někdy třeba promluvit. Nesešli jsme se zde na popud žádného svazu, neboť dosud žádný nemáme, ale zcela spontánně a dobrovolně, a přestože toto není Národní divadlo, ale divadlo hudby, a přestože náš žánr neoplývá národními a zasloužilými umělci, jsou naše názory zcela shodné s tím, co bylo v Národním divadle řečeno ústy národních umělců, spisovatele Hříhy a skladatele Seidla, jejichž vyznání na mě osobně nejvíce zapůsobilo. My jsme s Julom Satinským mali zákaz vystupovania a niektorí zase, ako to už býva, nám chceli pomôcť. A našli sa ľudia na Slovkoncerte, to bolo niečo také ako Pražský Pragokoncert, ktorí vymysleli, že by sme mohli ísť do Prahy na túto akciu, ako nám povedali, organizovanú Karlom Gottom, a že by nám to snáď pomohlo. Áno? Keďže sme boli v tej nemilosti už 7 alebo 8 rokov. Fakt je ten, že potom nás zobrali do televízie, už koncom toho roku 77 sme vystupovali v tej televízii, ktorú moderoval Menšík. No ale tak to trvalo asi 2-3 roky, tá milosť, a potom nám zase zakázali vystupovať. Proto připojuji svůj hlas k mohutnému proudu vyznání umělců ve jménu socialismu a míru za ještě krásnější písně a melodie za ještě šťastnější a radostnější život lidu této země. Zjistil, ti známí lidé chtěli být známí a populární a obávali se, že kdo dá najevo nějaký nesouhlas, no tak už si v té televizi neškrtne a možná ani na jevišti. A byly s tím spojeny nějaký příjmy, pochopitelně, že jo, ty lidi, byla to jejich profese, to znamená, že aby šli dělat třeba chemiky nebo biology, to asi stuha, aby šli kopat kanály, to se jim asi nechtělo, nedivím se. A hlavně ale s tím byla spojená ta proslulost a známost, což spoustě lidí strašně dělá dobře, zvedá jim to sebevědomí a jako je to nějaké sebepotvrzení. Ty lidi, kteří dělají tuhle tu práci, jsou, já bych řekl, že jsou většinou citlivější a choulostivější než někdo, kdo, já nevím, když dělá v truhlárně a oni ho vyhodějí, tak půjde potom do někam, já nevím, nakonec na nějakou třeba i horší práci, ale on pořád má šanci, než to, když populárního zpěváka oni znemožňují, tak ten už si prostě nevrzne. Takže byli pod tlakem. Já prostě jim to nezazlívám. Nevěděl by som ani nechcem žít jinde a můj život a můj talent pochádza z ľudu tejto krajiny a jemu patří. Všetko, čo mám a čo viem a čím som, dal by socializmus. Můj pokojný život, teplo domova, prácu, ktorá ma teší. Jednou jsem s ním zažila taky jednu divnou věc, to docela jsem se zamyslela nad ním. Víte, jak podepisovali všichni ty umělci tu antichartu? Tak vím, že celou noc nespal a já jsem mu říkala k ránu, říkám, co je, co se děje. A on říkal, prosím tě, já tam hrozně nechci. A já jsem říkala, o co tam jde, nebo jako tak mi to řek. A říkal, víš, my jsme... Znám z dřívejška, že když se zabalili v obě ruce, naložili do cibule a zavázali se tak, že oni znecitlivěli. A kdybych si to teď udělal, protože až ještě je čas do těch 9, nebo kdy tam měli být, ty bys mě přerazila ráno. A já říkám, proč? Říkám, abych nemohl psát. A já jsem říkal, víš co, já ti nic nepřerazím, prostě tam nechoď. A on říkal, to mě ale už nikdy nevíde žádná deska. Já jsem někde obhajoval antichartu, že jsme podepsali. A přišel jsem domů a moje žena říkala, ty vole, ty jsi ji nepodepsal.
Já jsem na to zapomněl. Dřív jsem plameně vysvětloval, popravdě, jaká byla situace. No a připomněla mi samozřejmě, my jsme v té redutě byli taky. Seděli jsme tam, tam nás ty kamery zabrali, ale když se měla podepisovat ty archy, tak jsme vzali dráhu se Schillingrem. A druhý den mi volala sekretářka od Hrabala, říkala, pane Schillingo, já jsem vás zachránila od velkého průseru, byl by malér, já jsem vás na ty archy ale podepsala, abyste neměli, pan ředitel strašně by vyváděl, tak já jsem říkal, to vám teda děkuju, no, takže vlastně my tam máme podpisy, který napsala sekretářka ředitele Hrabala. Podepsání ty anticharty bylo vlastně přihlášením se k socialismu, přihlášením se, bych řekl, k tradicím, k vlastenectví a je třeba ocenit všechny ty, kteří ten svůj podpis dali a kteří tuto antichartu podpořili. A poděkovat jim za to. Já si myslím, že když někdo říká, že nevěděl, kam jde a nevěděl, co podepisuje, tak možná by stačilo někdy se podívat z okna. Jo? Všichni na ulici věděli, kam ty lidi šli a co tam podepisujou. Jenom oni to nevěděli. No to by svědčilo spíš o jejich chabých intelektuálních schopnostech. Ale to je, rozumíte, když jako zahnu svýmu manželovi, tak si tím přece nebudu chlubit. Nebo ve společnosti, s kterou se stýkám, se tím nebudu chlubit. Když udělám něco neslušného, tak si budu strašně přát, aby na to všichni co možná zapomněli a to, co možná nejdřív. Když mi někdo připomene po 20, 30, 40 letech, tak si budu říkat, co se v tom hrabe, tak prostě to už je zahraný, to už není. A kde jsem? Jo, já jsem, no já byla tehda, to bylo poprvé naposled, jsem byla ostříhaná, krátký vlasy. No a teď to čtu. Tak to je Láďa Štajdl, to vypadá, je to Blehárová, nebo nejsem si jistá. To je Klempíř, to je Duchoň, Uzelac, Karel Svoboda, já, téměř všichni, kdo jsme dělali show businessu, který se tak ještě tehdy nenazýval, tak jsme byli pod agenturou Prago Koncert. A tu agenturu vedl doktor František Hrabal. A jednoho dne si zavolal několik hudebníků, zpěváků a řekl nám, že se připravuje anticharta, že chce, abychom se k tomu vyjádřili a přednesli to dalším kolegům, kteří budou pozváni do divadla hudby. Takže já byla z těch, kdo potom čet ten blábol, který jsme všichni podepsali. My, umělci z oblasti zábavného umění, se plně a v celém rozsahu připojujeme k provolání Československých výborů uměleckých svazů za nové tvůrčí činy ve jménu socialismu a míru. Jsme rozhodnuti dát své nejlepší schopnosti, vědomosti a talent do služeb umění schopného ještě více obohatit a zpestřit život v naší socialistické vlasti. Nebudu jmenovat ty ostatní, ať si to každý vyříká sám, ať se s tím každý srovná sám. Ale pravda je, že když jsem slyšela, že se začali kolegové vymlouvat, že podepisovali prezenčku, řekněte mě, přece prezenčka se podepisuje při vstupu a nikoli při odchodu. Takže všichni věděli, že podepisují ten blábol, který já jsem tam přednesla. Nerada na to vzpomínám, protože hluboce se za to stydím, že jsem to udělala. Ale víte, já nebyla takový hrdina jako Marta Kubišová. Já jsem to nedokázala. Já jsem věděla, že když řeknu, že ne, tak budu mít šmitec a nebudu zpívat. Už tak jsem to měla docela ohraničený, protože můj první muž utek na západ a já jsem nesměla vyjíždět za hranice, tak jsem byla ráda, že zpívám aspoň doma. Eventuálně v nějakých těch lidodemostátech. Tak jsem se bála. Byla to zbabělost, strašně se za to stydím, velice se za to omlouvám.
Shromážděním v Národním divadle a v Divadle hudby ale Anticharta zdaleka neskončila. Na uměleckých svazech byly vytvořeny podpisové štáby, které byly odpovědné za získání souhlasu od umělců, kteří se nezúčastnili ani jednoho shromáždění. Ti pak přicházeli na sekretariáty, kde se na archy dodatečně podepisovali. Logistika operace byla jednoduchá. Oddělení kultury UVKSČ hlídalo umělecké svazy, Pragokoncert, jednotlivá divadla a kulturní instituce, aby získali podpisy skutečně od všech umělců. Aktualizované seznamy předávali na UVKSČ, Ministerstvo kultury a do ČTK, která je dál poskytovala médiím. Každý den se odehrávaly strategické porady a analyzovalo se, kdo podepsal a kdo ne. V Národním archivu jsou uloženy dokumenty, které dokládají, že umělci deklarovali svůj souhlas také korespondenčně. Na umělecké svazy přicházely stovky dopisů, telegramů nebo kartiček s podpisem. Někteří umělci, aby předešli případným problémům, raději poslali hned několik souhlasů na různá místa. Na umělecký svaz, do ČTK, do Rudého práva a někdy ještě přímo prezidentu Gustávu Husákovi. Šlo totiž o hodně. Například výtvarník, který nebyl v uměleckém svazu, nemohl vystavovat a prodávat svá díla a de facto se ocitl mimo zákon. Tak tohle to je dnes divadlo v Dlouhé, tenkrát to bylo divadlo Jiřího Volkra, kde jsem strávil skutečně dlouhou řadu let. A jednoho dne v tom lednu ke konci tady byl takový zvyk, že se chodilo pro peníze. Takže v určitý den byl vyhlášen den branosti, jak se říkalo, no a lidi se postavili do fronty. A toho dne se stalo, že taky u těch obálek s penězma stal soudruh ředitel. Pak to zpočátku nebylo nic divného, až po těch prvních, já jsem se tedy dostal bohužel asi takový 15. 20. v té frontě na řadu a šla kolem, a teď nevím, myslím, že paní Jindřiška, což byla kostýmerka, říkala, oni tam podepisují něco proti té chartě, co teď vyšlo. Tam se to prej musí podepsat. No tak v tu ránu prostě jsem husí kůže mi naskákala po celém těle, protože jsem viděl, že to tedy podepsat nemůžu. Táňa Fischerová, která stála o asi 10 metrů za mnou, ta byla už za takovým obloukem, tu nikdo neviděl. Ta se to taky dozvěděla a já jsem jenom viděl, jak se otočila čuprina a utíkala pryč. Tam měla kliku, já už jsem utíct nemohl. To byl průšvih. A co teď, jo? Teď jsem šel a teď mě v té hlavě šrotovalo. Tak, 68. byl jsi na Damu a stávky. 69. Jan Palach, přísahal si. Teď půjdeš, budeš podepisovat něco, co ti prostě z hlouby duše je šílený, protivný, co nemůžeš. Až jsem došel k tomu a teď jsem viděl takhle peníze, ono to mělo symboliku. Tady dostáváš peníze a na druhé straně se musíš upsat k něčemu. Jo. Pán Bůh mě tenkrát pomiloval. A ten Richter takhle stál, koukal na to, jak to kdo podepisuje. Já jsem podepsal ty peníze a takhle jsem šel na ten druhý arch s tou tuškou. Ona mi udělala, no. A já jsem tam napsal Jana Řeřická. On se takhle podíval, viděl. Řeřická. No vidíš. Já jsem se otočil a šel jsem. No ale průšvih nastal, když v Rudém právu, asi za dva dny na to, vyšel seznam lidí, který taky podepsali. A teď tam byla Jana Řeřická, že jo. Tak on se to neututlalo, takže pár lidí na mě začalo pokřikovat. Nazdar Janinko, ahoj. Po čase jsem na tom moc hrdej nebyl, jo, protože to byla spíš taková švejkovina. Ale vyhnul jsem se tomu. Našli se ale umělci, kteří z různých důvodů a s rozličnými strategiemi Antichartu nepodepsali. My jsme jim svým způsobem předvedli, že to nebylo nutné. Jo. Rozhodli jsme se tedy bez odě všech, že to nepodepíšeme. Byli tam samozřejmě v té chvíli v souboru, že Boleslav Polívka, Jiří Pecha, Vladimír Hauser, Franta Kocourek, Dagmar Bláhová, jo, a prostě osobnosti českého divadla,
kteří byli teprve v nástupu. Všichni jsme byli v nástupu, ale nechtěli jsme prostě si tu kariéru tímto způsobem koupit. Někteří umělci antichartu nepodepsali a nic se jim nestalo. Například Jiří Krampol se koncem 70. let stal dokonce hvězdou televizních estrád a normalizačních filmů. Já jsem říkal, já nic nebudu podepisovat, já se držím to, co mi řekl dědeček. Podepisuj v životě jedině výplatní pásku, jinak nic nepodepisuj. A v divadle tenkrát přišel ten ředitel a říkal, hele, musíte podepsat antichartu. Já povídám, já jsem žádnou chartu nepodepsal, tak nevím, proč bych podepisoval antichartu. No to podepsali všichni, já povídám, kdyby to podepsal Kennedy, mě to je smrtelně, no já nic podepisovat nebudu. Těch umělců, kteří neuposlechli a antichartu nepodepsali, je jenom pár. Přesto jejich jména se často v otištěných seznamech nakonec stejně objevila. Kromě Jana Wericha není znám případ, že by proti tomu někdo protestoval. Umělcům se loajalita vyplatila. Nejenom tím, že je režim izoloval od světové konkurence. V roce 1977, kdy byl průměrný roční plat běžného občana kolem 29 tisíc korun, měli někteří umělci roční honoráře v řádu 100 tisíců korun. No, já nevím, jestli to vypovídá o charakteru těch jednotlivých lidí. To bych se asi neodvážila, protože ty motivy můžou být nejrůznější. Ty motivy můžou být, že máte dítě s lupenkou a bojíte se, že s ním nebudete moct jet k moři. Třeba. Jo? A tam je těžko rozhodovat, když člověk není v kůži toho, koho se to týká. Ale o té společnosti a o těch poměrech, těch uměleckých elitách, to vypovídá teda velmi špatně. Pro mě tenkrát byli politicky hodně vinni a co se týče morálního soudu, Já se neodvažuji. Ta společnost byla morálně jaksi dosti hluboko pokleslá. Ale přece jen bych dávala vinu teda těm pachatelům. Ne těm úplně možná nedobrovolným účastníkům a těm, kteří jsou vystavovaní jako ty pioni, který teda všecko odkejvají, všecko podepíšou. Přece jenom si myslím, že víc viny je na těch, co rozhodovali. Příští léta budou naplněna novými tvůrčími činy, spjatými se zájmy našich pracujících a s politikou její vedoucí síly Komunistické strany Československa. Uvědomte si, že tu antichartu podpísali skoro všetci, to byla masová záležitost. To se potom podpisovalo v divadlách a v podnikoch a tak dále. Takže to bylo něco, keď jste podpísali antichartu, jako keby jste byli v ROH a v ROH byl každý. Takže já si myslím, že ti, kteří to urobili, nemali dobrý pocit, ale zase kvůli tomu nešli skočit z mosta. Lze tady teda mluvit o nějakém selhání těch elit? No, pokud pominu, že elity byly už tehdy v kotelnách nebo u maringotek, tak ano, bylo to selhání těch oficiálních elit, totální, neodpustitelné. Byli to, jak známo, herci, spisovatelé, výtvarníci a naše milá pop music nebo střední proud. A víme i z našeho současného politického dění, že charaktery se lámou na běžícím pásu, bohužel. Takže ano. Anticharta skončila v březnu 1977. Celkem ji podepsalo přes 7 tisíc československých umělců. Zřejmě tento podíl na podpoře komunistické moci vedl později k tomu, že o to silněji projevili své občanské postoje v petici několik vět, masivně se zapojili do sametové revoluce a pomohli tak rychle zúčtovat s totalitním režimem. Události kolem anticharty jsou takovým velkým mementem, vyvolávají otázky po roli intelektuálů, kulturních elit a svědomí národa, jak často bývají umělci označováni. Anticharta ukazuje, že bylo poměrně snadné vlastně naprostou většinu z nich ponížit, dostat je do situace, kdy sloužili něčemu, co sami určitě nepovažovali za správné. A ukazuje to na to, že
těch těžkých chvílích se najde často jenom velmi málo lidí, kteří dokáží odolat zlu. A je to vlastně událost, o které bychom měli hodně mluvit, protože je možná dneska paradoxně důležitější než ta Charta 77. Je to téma, jak vlastně zabránit tomu, aby většinová společnost propadla zlu. A to si myslím, že je téma nadčasové a velmi důležité. Když jsem se odolat dověděl o existenci dokumentu, tak jsem myslel, že to je padělek. Ale posléze jsem si vzpomněl na to, jak to vlastně všechno proběhlo, že jsem ten dokument podepsal kvůli něčemu, co jsem musel vážně řešit, ale chci říct, že to nebylo pod nátlakem, ale že to bylo jenom takzvaně na dobrou radu. No a ať už to bylo jak chtěl, tak jsem to měl v zádech jako... Pardon. A od té doby to mám samo sebou, jsem měl na kříži, ale až do doby, když mě pan prezident Havel zavalil různými úkoly, tak jsem se mu k tomu přiznal. A on mi řekl, zapomeň na to. A řekl mi, to bude mít radost pan arcibiskup, ego te absolvo. A to je, myslím, konec té historie.